Přátelé, když už jsme v Dubaji, musíme navštívit i největší světovou výstavu Expo 2020. Je pravda, že má rok zpoždění, protože začala v roce 2021 a končí už koncem března roku 2022, ale 192 vystavovatelů na největší ploše, jaká kdy na světové výstavě byla, to si prostě nemůžeme nechat utéct. A určitě navštívíme i český a slovenský dům, tak se pojďte podívat. Jako první jsme navštívili francouzský pavilon. Myslím, že je to paráda, je tady spojená historie s budoucností a nechybí ani fantastické modely Jeana Paula Gaultier. Podívejte se na to, to je opravdu paráda. Dostanete z Francie do Tanzánie během 5 minut, to se může stát opravdu jenom na světové výstavě Expo v Dubaji. Pojďte se podívat. Ještě před chvíličkou jsme popíjeli francouzskou kávu a jsme těsně po legendárním Kilimandžáre. Přátelé, kolega z Dubaje už uvádí velkou show mladých talentů tady přímo na scéně uprostřed světové výstavy Expo. Zkusím za ním zajít a domluvit, jestli bychom ještě s legendama nestihli přijet zahrát, ale vzhledem tomu, že Expo končí koncem, tak nevím, jestli to dáme. Tak možná příště. A tomu se, přátelé, říká spousta živé vody do celého světa na světové výstavě Dubai Expo 2020. To prostě paráda. Ať jste žlutí, bílí, černí nebo hnědí, je to úplně jedno, všichni se radují ze života a tak by to mělo být. Takže věřte, zase bude líp. Přátelé, tak z Afriky rychle zase do Karibiku, konkrétně na ostrov Svaté Lucie, protože tam se může stát všechno možné. Podívejte se, i takhle můžete chodit a nemusí být zrovna lednový karneval. Napří světadíly a zeměmi se dostáváme třeba až do obrovské Číny, protože ta má na Expo úplně největší pavilon a možná i nejrychlejší vlak, protože tahle ta šílenost jede, přátelé, rychlostí 350 km za hodinu. Tak se pojďte projít. Španělský pavilon vypadá sice hodně stroze, ale zase na rozdíl od toho je tady nekonečná louč světla. Podívejte se na to, to je opravdu nádhera. Hra barev, hra světel. Přátelé, ještě předtím, než si dáme český řízek a k tomu studené pivo, půjdeme se ochladit do Singapuru. Co říkáte? Tak pojďme. Kde jinde bychom, přátelé, měli zakončit výlet na Expo než u nás doma? Cítíte tu vůni domova, tak jdem si dát řízek a pořádnou porci guláše s pěti knedlíkama a samozřejmě dobře vychlazené pivínko. Super,
Přátelé, je to úplně super dnešní. V Českém domě najdete kousek svého domova, kousek Otřince, jsou vlastně dálko, Karolina, podívejte se, já si myslím, že po té letošní dovolené v Dubaji a po těch několika schůzkách na Expo budu určitě potřebovat nějakou kvalitní masáž a relaxaci právě v těchto těch vlastních. Tak co já vím, třeba se tam někdy potkám. Přátelé, tak konečně jsme v české hospodě, pořádný český řízení, studené české kvalitní pivo. My jsme se tím ještě stihli tady v Českém domě vytvořit jen krystál na tu nekonečnou sněhovou vločku, která se vytváří v první patře naší české expozice. No a teď už nás bývá jenom popřát dobrou chuť a na zdraví, tak mějte se báječně, ahoj.